Tak hezký den, ženy. Já tady mám Lenku, moji dlouhodobou klientku, která vlastně popíše tu cestu, jak se sem vlastně ke mně vůbec dostala. A že teďka už má za pár dní termín těhotenský, takže Leni, jak jsi se sem dostala ke mně na cvičení? Tak já vás zdravím. Já jsem se k Blance dostala zhruba před rokem, kdy jsem vlastně začala s Blankou cvičit hormonální jogu, což bylo pro mě jako nový druh jogy. Předtím jsem cvičila jenom jako nějakou klasickou, takže to bylo jako velmi příjemné cvičení. No a nicméně jsem se tady cítila velice dobře s Blankou, užívala jsem si to, pokračovala jsem pak i s cvičením doma. Ta cesta k miminku se nám nakonec povedla, takže teď vlastně pak jsem Blanku oslovila i co týče cvičení během těhotenství a to jsem si užila snad ještě víc, protože tady se mnou trávila ten čas, viděla, jak společně tady jako rosteme, no a já doufám, že naše cesta nekončí a že to cvičení pak bude pokračovat i nadále a že se budeme pak zase třeba věnovat ty hormonální nebo nějaký jiný formě jogy. Takže cvičení s Blankou velice doporučuji, je to tady strašně příjemný, takový jako komorní prostředí, takže pokud hledáte něco takového, tak všema 10 doporučuji. Tak jo, mějte se hezky, když tak koukněte na Blahojogu a budu se těšit na společná cvičení.